Tak to máme Lexa Miloš, jeden vatovaný kabát, jedna tepáková. Dobrý den. Pokračujte. Jedna tepláková souprava, jedna košile, dva páry bot, jedno pyžamo, spodky, montérky, jedna čepice, jedny pracovní rukavice, dvoje zimní. Jak pak stavíme košťata? Pane Čtvrtečka. Klupama nahoru. No vidíte. Tři černé body. Není mi jasný, za co dostal pan Čtvrtečka černý body. To koště stálo správně. Známe se už dlouho, pane Čtvrtečka. Vidíte. Ano, dlouho, pane hlavní ošetřovateli. A ještě dlouho se znát budeme. Řekněte mi upřímně, jak stálo to koště, když jsem přišel? Neplačte. Řekněte pravdu. Ublížil jsem vám někdy. Neublížil, pane vrchní ošetřovateli. Pan Lexa jede domů. Ale já tady budu pořád. Jak stálo to koště? Chlupama dolů. No. A vy máte 10 černých bodů za pokus o podvádění. Jako foršus, abyste příště nezačínal z ničeho. Seru vám na ně! Pane Čtvrtečka, mám nápad. Představte si, jak bude masákr řádit. Ten hajzlík v bílejch keckách, ten psycholog samou, který je línej něco pořádného dělat. Jsme přece chlapí, máme svoji hrdost. Co pak jste z něj úplně zblbnul? Ani pitomí koště nepostavíte, jak se vám zachce. Pane Čtvrtečka, dělejte už konečně něco, k čemu jste se sám rozhodl. Alespoň jedno jediný posraný košťátko otočte. Ach bože, proč musí u všeho, kde o něco jde, figurovat vždycky nějaká svině?